Ahoj, tady Tomcat a vítám vás u mého dalšího videa, kde si řekneme pár věcí, co jsem teďka včera zažil, a ještě bych chtěl takhle poděkovat. No, to je v podstatě první věc, že bych chtěl poděkovat lidem, kteří mě podporují a dali mě odběr. V popisku budete mít jména, ale jsou tam nějaký třeba lidi, který neznám, tak tam napíšu neznámý host. Třeba nebo takové věci, jo. Ale strašně moc děkuji. Tak další věc. Včera jsme byli na soutěži hasičský a bohužel jsme se probojovali, probojovali na okres a takhle. Mladší byli 5. z 8, starší byli 2. z 10 a budou nás reprezentovat na kraj. Určitě to třeba někdo slyšel. No, asi jo, no. No a prostě jinak ještě to, že si zvykám na natáčení, že už se zas tak nepřeřeknu. No a dneska to bude taková oddychovka, jinak kdybych nějak mluvil teďka nějak divně, ale je 6:00 přesně. Ano, přesně, tak teď už je 2 minuty po 6, ale jelikož já musím natáčet, jelikož jsem slíbil mým fanouškům, jinak slíbil, no. Nevím, jestli mě teďka bylo totiž slyšet, takže jsem to radši zopakoval. No a... double kill. Ne, vypadni. No a teda... vidíte, jak se jmenuji v Counter-Strikeu Tomas.cz a ještě jsem vám chtěl slíbit to, že je pro mě důležité, no takhle, že si registruju verzi a budu moct natáčet díl, takže tak. To byla další věc a půjdeme teda na další, takže to je to věc, že vy si mě mohli psát komentáře, co mám natočit, nějakou hru. Já ji pro vás klíďo natočím. Tak. A teda ty jména budete mít v popisku videa, ty, co mi dali odběr. Jinak, kdybych třeba neznal nějakého, tak tam napíšu cizí, jo. Cizí třeba host, ale nějak tak, jo. A ještě dneska se to chystám vydat, takže je totiž neděle, takže to zkusím vydat v neděli. Doufám, že se to jen tak třeba něco nestalo s tím videem. Jinak tady to video právě natáčím po druhý rok, už po prvním videu, tak jsem nestihl říct na začátku čau, takže já jsem úplnej vůl, že jsem to stopl, jsem prostě reakčnej. No a ještě jednu věc, chtěl jsem říct to, říkal jsem, že do komentářů, no že byste mě, já to pro jistotu zopakuju, že byste mě mohli dát do komentářů různé věci, co chcete, abych natáčel, a já bych z toho mohl udělat sérii. A byla by podle mě, jak na vás to záleží, jo, na vás. Na mě ne. Já to jenom pro vás natáčím, jakož mě to baví. No. Jinak to bylo asi tak vše, co jsem chtěl říct. Když tak se ještě pár kol normálně zahrajem. Prostě neberte to nějak prostě vážně. Tady to jsem chtěl říct, jenom tady ty opět hlavní věci. Že si teda registruju verzi a budu moct natáčet třeba 3 hodiny, ale to zase nechci. Já bych chtěl tak do 10 minut max. No. Tak zahrajeme se ještě tak 2 kola. Triple kill. Triple, jo. Tak, zahrajeme si už jenom asi tak 1 kolo a už to pro dnešek ukončíme.
Zas to nechci mít strašně dlouhý, jo, ale omlouvám se, možná, že to bude strašně krátký. Ale směřte se s tím, prosím. Ale určitě budu natáčet už další videa, ale když natočím přes 10 minut, tak se mi to úplně laguje a všechno. Což to bych nechtěl. No. Pojď sem. Tak, ještě jeden. Kde pak ho máme? 1 versus 2. Jako vážně. Tak 1 versus 2. Už jenom 1 versus 1. Doufám. Kde pak ho máme? Někde tady bude. To kam se poděl? Tak. No. A to by bylo pro tadyto video všechno. Já prosím, jestli byste mě třeba nenapsali, ale nemusíte, do komentářů, z čeho bych, jestli mám udělat sérii a z čeho a jakou hru mám natočit a tak. No. A to je pro dnešní video všechno. Já děkuji, že jste ho shlédli do konce. A mějte se a zatím čus.